Rozhodla jsem se, že ten úkol ještě doděláme dneska. Sice bude trošku zasekaný, ale to nevadí. Já vím, že na to nemáme celý den. Proto vás to ukýmá jenom. Já musím ještě všechno to dodělat, kamaráde. Let's get to it then. Vám už nějakou sérou. But if we can eradicate a source that continually feeds such detrimental trash, then little by little the truth will take upper hand and the sham will be flushed out. Když je to nie následující, já myslím, že jdem. Ale tam to úkol už jde za sebou. Tak jsem zvědavá. I should destroy not one, but three parts of the transmitter. He'll be as good as dancing aha into a public toilet without a pair. Jo, dejnými záchodky. Dobře, jak se čuješ, kamaráde. That's a girl. That's the way. Slow down now. Dobře. Who's a good horse? You are. Ježišmarja, to je ten dementní úkol. Živitele, elektrošil na pětělými bombami, to máme, že? Jak jsi to dělal? Já vím. Dobře, já. Tak se mi líbí. Tak jo, teďka takový Bell musí přijít teďka, takže já si toto zatím prohledám, protože teďka někdo nemá na ty smysly. Nemůžu být další gangstříci. Velmi dobrá, Bella si necháme. Bráním Bella. Ne, jak mi teda vítám unoši, budem z Diaz, unožený série na hru. Zaklínač. Assassin's Creed, už jsem dlouho nehrala. Takže Assassin's Creed Syndicate. Jsem si říkal, že tento úkol dneska dodělám, že se bude tam na divu. Prach, prostě hrozně zasekaný, ale jak jsem vysvětlila, dělám. Zatím mám to jeden na docela dobrých FPS-kách, takže by to neměl být problém. Počkej chvilku na mě, kamaráde, neboj. Já musím se zkontrolovat, jestli mám zapnutý mikrák, bo já můžu mít často vypnutý a může se stát. Že to budu muset tam mluvit pak přes Movie Maker, což bych se mi nechtěl pracovat víc, ale tak pohoda. Chci zpracovat další dobu, což nechci. Tak já už jsem se na to tak řeknul v úvodovkách nějak zvyklý. Tak jo, tak já se, počkej, já se mi vypravím, příteli. Tady jsem. Hej, co ty tam? Proč běžíte za ním? Wow, pěkně. Pojď sem. Tak, teď se dívej, jak se to správně dělá. A teď se dívej. Wow. Yeah. Jasně. Tak to máme. Počkej chvilku, já si musím jen tady něco vzít. Dobré? Nemůžeme jít. Můžeme vypadnout. No, kdybych chodil, tak by to bylo lehčí, ale...
Jenom doděláme tady ten tuk, tak tohle díl bude nějaký, něco kratší, jak než vykle, ale doděláme tady ten kol. A už se nemusíme. Váš spojenec byl napadán, to sice byl, ale... Mnou chráněn. Takže by neměl být problém. Máme to. Úkol splněn. Jak si dlouho to trvá, nemyslíte? To jako bych chtělo... něco. My dears, Jacob, Evie, thanks are once again in order for supporting what is most dear to me and to our cause, freedom of speech. It's a blessing that you employ your genius for the common good, Alec. However, I suggest you vacate your workshop. No need. Not now. You've given me sacks full of courage. And besides, what with my little devices, I have all the protection I need. Should you find yourselves with a moment to spare, do drop by. Tak, to bychom jakože splnili tady toto, takže pokračujeme. Tak, to by bylo pro tento díl opravdu teďka všechno, že to bylo krátké jak svině, to vím. Já se smála nesedu nikdy, to víte, všichni mě znáte. A já teďka udělám to. Že? Já teďka v příštím díle už budu mít tady tohleto skoro všechno vybrané, takže každý skoro tady tohleto bylo osvobozené, abychom potom nemuseli vlastně to osvobozovat a zbytečně čekat na další díl Assassin's Creed. Takže já to udělám takhle a osvobodím vlastně všechny tady tyhle ty mezi tím, co mě se budou teda dělat ty videa, tak já budu teda samozřejmě dělat tady tohle. Takže se dočkáte potom už spíš jenom normálního herního let's playa a otevřené té mapy teď tentokrát. No tak jo, tak jak jsem řekla, to by bylo pro tento díl opravdu všechno. No opravdu všechno, takže adios lidiš. A uvidíme se teda u další části na hru Assassin's Creed Syndicate v plné parádě. Hned, co to vydáme za Klinač 3, ovíně a krvi. Tohle byl jenom díleček na dopravu vlastně. Takový menší, no jo. Tak jo, tak adios.